Jera, mě! Jo, počkej. Tak. No dobře, já tam jdu. Ale my si tady trochu pamat, já nemám táhnout. Taky, táhnem. A počkej teď. Hej, pojď, já nechci do zady. Jdem pryč, Arve. Díky, co jsem vzal. Jo, no, to je super, tě nás to nenapadlo už včera. Tak to je dobře.